Nyní se dostáváme k části A4 kontrolního hlášení. V této části se vykazují uskutečněná zdanitelná plnění a přijaté úplaty s povinností přiznat daň, a to s hodnotou nad 10 000 korun daně, plus všechny provedené opravy podle paragrafu 44 bez ohledu na limit. V této části kontrolního hlášení se tedy vykáží veškerá plnění uskutečněná pro osoby povinné k dani v případě, že hodnota uskutečněného plnění převýší limit 10 000 korun. Typicky se jedná o plnění, jejichž odběratelem byla osoba povinná k dani, případně právnická osoba nepovinná k dani, neboť plátce má v těchto případech povinnost vystavit daňový doklad. Jednotlivé položky jsou uvedeny na příslušných daňových dokladech. Pro účely vyplnění tohoto modelového kontrolního hlášení tedy předpokládáme, že plátce uskutečnil dodání obalového materiálu z papíru podnikateli osobě povinné k dani, měl tudíž povinnost vystavit daňový doklad, jehož hodnota převýšila částku 10 000 korun, konkrétně 12 100 korun včetně daně, a tudíž má povinnost vyplnit část A4 kontrolního hlášení. Způsob si uvedeme následovně. DIČ odběratele, evidenční číslo daňového dokladu, datum povinnosti přiznat daň se v tomto případě vztahuje k datu uskutečnění zdanitelného plnění a základ daně a daň 1, neboť se jedná o zboží podléhající základní sazbě daně. Kód režimu plnění ponecháme na 0, neboť se jedná o běžný režim. Vzhledem k tomu, že se nejedná o opravu výše daně podle paragrafu 44, položka zůstane nezaškrtnuta.